Čau, čau, zdravím vás. Tak takhle vypadá náš Merkurový model teďka. Dneska jsem se koukal na reálního robota a mělo by to odpovídat měřítku přibližně 1:1. Ty kolečka jsou stejně veliký, tak jako jsou na robotovi. Tato část, ta modrá, která tam překáží a na kterou se to vlastně nesklápí, která překáží v tom sklápění, tak ta by měla být akorát tak stejně široká, jako je náboj pro to kolečko. Předpokládám, že i stejně budou široký potom ta odometrie. Potom i ta základna by měla být 1:1, plus minus samozřejmě nějaký půl centimetr asi, ale to asi by nemělo hrát takovou roli. Tak, na podnět všech ostatních jsem od minule změnil to, že zadní část je napevno, tahleta, a sklápěcí jenom přední část. A snažil jsem se udělat nějaký ty vidle pro sbírání těch pomerančů. Takže momentálně to vypadá tak, že jo, ještě tady jak to vypadá, tak všelijak nevyváženě a rozkinklaně. To kolečko je posunutý směrem nahoru, nebo respektive směrem dolů, je zvýšená světlá výška kvůli tomu, že tahle hrana pak překáží při nájezdu. Takže u reálního robota tahle část schovaná jakoby v tom zlomu musí být zakulacená, aby ten nájezd tady byl hladký a nedrhlo to v tomhle místě. Takže momentálně to vypadá tak, že robot vyjede, najede na plošinu, když najíždí, tak se to tady vohne samozřejmě. Ten předek jede až nahoru, teďka spustí vidle a vidlema zajede mezi ty válečky, mezi stromy. Tak, pak si představuji, že asi tady někde nahoře by byl nějaký, fungovalo by to jako padací most, nějaký navíjecí mechanismus. Po případě by byl... Aha. Tak, nazdar. Tak, tady by byl nahoře někde nějaký navíjecí mechanismus, po případě by byly serva, který by otáčely přímo tou osou těch hrábí. Nabrali by ty pomeranče a ty by takhle spadly dovnitř. Nějak jsem došel k závěru, že asi nejjednodušší by bylo spojit tu sklápěcí plošinu zároveň s zásobníkem a vysypáváním těch pomerančů. Takže pomeranče propadnou dolů, robot odjíždí, sjede z rampy, teďka když sjede do rampy, tak, tady je ta západka, jak jsme se o ní bavili s Michalem, respektive jak navrhoval Michal. Já bych to řešil tak, že by tady bylo malinký servíčko v tomhle místě, popřípadě by byl převod ze zadu, kdyby se tam to servíčko nevešlo, který by bylo schopný s tou závlačkou hýbat nahoru a dolů. To proto, aby případně při rozjezdu nahoru, nebo pokud by bylo potřeba opakovaně něco dělat, aby tam to servíčko mohlo s tím hýbat a zároveň zaručí to, že i kdyby ta plošina nějak úplně neseděla, tak by jako tu závlačku tam narvalo v jakýmkoliv případě. Tímhle se zablokuje ta plošina a je možný teďka bez toho, aniž by se to jakoby naklápilo dopředu dozadu s tím odjet. Tak, teďka jak bude vypadat to vysejpání? To už asi je celkem jasný. Já nevím, jestli se bude vidět snad, jo? Tak, robot přijede a hodlá vysejpat. Jede a ta plošina by byla zajištěná jenom pro pohyb směrem dolů. Nebyla by zajištěná, nebo pro pohyb směrem jakoby nahoru, takhle. Nebyla by zajištěná pro pohyb směrem dolů. Takže robot by prostě jenom jel a jak by přijížděl tu hranu, tak by se propadla ta sklápěcí plošina na druhou stranu a pomeranče by vypadly. Tady by se muselo vyvážit ten robot tak, aby v tomhle případě nepřepadl samozřejmě do toho
sběracího koše. Předpokládám, že tenhle celý prostor bude vyplněný pomerančima. Mělo by se sem akorát vyjít 6 pomerančů. Jinak snažil jsem se i změřit ten obvod. Ty hrábě by měly být ještě o kousíček kratší. Protože když jsou takhle, tak je to přesně 140. Když se to samozřejmě ten zbytek odpovídá tomu robotovi, co je teďka. Takže by to jako mělo jakž tak sedět. A ty hráby ještě můžou být asi o 2 cm kratší a bude to fungovat stejně. Takže bychom tam měli nějakou tu rezervu, která se samozřejmě hodí potom. Předpokládám, že zbytek té technologie, baterky, desky a všechno bude umístěný tady v té zadní části. Stejně tak jako motory, které budou situovaný sem a tou řemenicí se to bude hnát do středu toho robota. Teďka nevím ještě, co jsem vám chtěl říct. Ještě možná tady jenom si nejsem úplně jistý, kolik potom zabere celá ta technologie odometrie plus to samotné kolečko, který jako bude přečuhovat do toho prostoru pro ty míčky. Tady se pak bude muset udělat asi nějaký blatník, ale nemělo by to vadit jakoby pro nabírání těch míčků, protože ty míčky ve spodní části se tam vyjdou stejně jenom dva. A tady by ještě mělo být po straně místo, který by se dalo využít pro to kolo. Tady uprostřed bych potom udělal takový jakoby střížku, aby se tam ty míčky nezarážely a pod tím by byla schovaná ta vyklápěcí nožka. No to je asi v podstatě všechno. Jinak to sbírání těch kukuřic jsem chtěl řešit nějak tím způsobem, že potom po celou zbytek hry by tyhle ty hrábě byly zvednutý. Tady na tyhle hrábě bych rád nějak aplikoval ty Honzovi dráty od té webkamery. Asi 2 nebo 3, popřípadě i 4 dát na jednou k sobě, aby měli trošku tuhost, aby to unesli ty míče, ale zároveň aby byly formující se. Protože kličkovat tam mezi dvouma těma stromama je dost obtížný a tenhle merkur se tam vyjde jenom kvůli tomu, že je takový pružný a vždycky se tam nějak zavolní. Tak to by pak taky chtělo vyřešit a jo, to sbírání těch kukuřic by mi přišlo asi nejlepší nějak to jako házet do společného zásobníku, když už tohle místo je mrtvý, protože se bojím, že sem dozadu už se to prostě nevejde všechno. A potom by se to vysejpalo společně s tím, takže buď to nějak udělat nějaký mechanismus, který by to sbíral z téhle strany ještě nějak přes ty hrábě, nebo to udělat tak nějakou ruku, která by to házela tady nějakým malým otvorem a propadávalo by to k tomu do toho zásobníku z vrchu. Tady já si představu, že se sem toho už moc nevejde, takže asi tak 6 no, pomeranče plus tak 2 kukuřice. By se musel vyzkoušet, je na prd, že nemáme víc těch balónků. To doufám, že se v nejbližší době vyřeší, protože se dvouma to je tragédie. Proto se nedá prakticky nic vyzkoušet. Tak. Teď už je to asi opravdu všechno. Pište prosím co nejrychleji nějaký připomínky k tomu. A podněty, co byste dělali jinak, co je potřeba udělat úplně jinak a tak nějak jako, abych věděl, co mám dělat dál. Tak jo, díky moc a mějte se.